Je tam Maja? Jo. Ježiš, tam Maja a Saba, víš? No, zaštěkej na ní. Dělej lava. No, tak co? Choď tam. Běž toho bordelu, běž. Pojď. Pojď. No, ona na Sabu neřila jenom na sebe. Máte vidět částečně na co čumí. Teď pískne. Ty se úplně lekla. No, že tam je Saba. Aha, reaguje na Sabu. Tam je Saba. Je tam Saba. Hele, hele. To je... No je tam Saba. No je tam, viď? No teda je to možný. To mě pošli pak. Bude mi to na ploši. To já myslela, že to je blbost, jak tak si ukazujou na... Je Savinka. tím